rok. Oba dva crack, jo? Oba dva jsme crack. No, ale jde duo. Jdu nahoru. Kurva, to je bez skillu. Pacha, jo. No, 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 vykop, vykop, vykop. On na shieldy! Je tam? Skoro tam. Skoro jsem krklej. Jo, u mě, kroky, u mě. O dva, krk skoro, krklej, jo, krk. Push mu ho. Tom, on má 30 white, ale. White? Knock. Nice. Ten běžel tady, ne? Někde tady je. U mě. Jo, dodělal. Je u nás přímo, tady. Je v keři aj, jo. Ok. Nice. Crack white, v keři jedno, v keři. Dead. Nice. Ještě ulti na, u mě. To jsem snipe, 40. Okay. Já dostávám to za crack. Wide. Kámo, co to je, ale? Dead. Má jedno. Kde ti dám druhej, kámo? Dead. Jdu bez loot za tebe, kámo. Tam mám pak ty ultiny. Pojď za mnou, ne? Fighty. Někdo vzal tu ultu, kámo. Dole. Dáme, pojď, dávej. Já nevidím. Má jedno. Jo, jeden z nich. Oba dva má jedno. Ok. Ten má víc, ale. Ty vole, já jsem mu dal. Pacha, blízko. Krek, jdem. Jedno, HP jedno. Nice. Please net clean up. Co tu dva? Jdeš. Crack white, knock. Crack, dead. Máme oba. Dead, já jsem někoho zajebal, jedna vr jedna. Nice. Týpak má jedno. 19. Knock! Pěkně. A takže je tu solo, nevíš? Asi jo, že jo, jo. Dobrý. Nice. Ten druhý loot, hej, ale jak jsi mu dal do jednoho, kámo, pěkně. 50? Míří. Máme zónu dobrou. No! Ne! Já jsem byl schovaný, kámo. On ti dává, ale bacha. No, typek vole umí, nebo nevím. Kamo. Já byl schovaný. Crack, jo, crack. Du. Ne. Knockej. Knock! Ne, má jedno, no, nice. Kao pěkně. On byl za mnou prostě.
Ještě jednou. Třicet. Oba dva 80. Dostal? Má jedno, kam, sorry. Má jedno. Fakt, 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 fakt. Nechápu, jak mě zabil. Pičo! Už bylo 11 hápek, jak mě zabil. Škoda. Dead? Nice. Pojď, prosím. Má jedno. Nice, oba dva. Nice. Ten má míň ještě. Pojď, pojď, pojď. Co jsem dostal? Pocha. Krek, krek, krek. Knock. Nice. Mhm, tam budou, jo. Jsi tak 80 oba? Budou střílet hned opět tujem, když tak. Bude crash padem, ne? A krek granáty, pozor na to. Jo. Du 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 du. Krek. White, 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 dostal extrémně white. Já jsem dostal snipe. Ne, mě. Ježíš. Prvně o všechno. Ne, tam... Nechod. Dva. Běž dál, běž dál! Já nemůžu nic tam. Jsem dead. Na soused nemůžu dostat, jsem dead. Ne, kámo. Top 3, top 3. Top 3. To jsi mohl zůstat dole, oni by ho zabili. Krek, krek! Chill, chill, chill! Knock! Stahuj!